Sacharidy a glykemický index. Sacharidy patří společně s tuky a bílkovinami mezi hlavní živiny, které naše tělo potřebuje k životu. Sacharidy patří mezi organické sloučeniny, které se skládají z tzv. cukerných jednotek. Monosacharidy jsou složené z jedné jednotky, oligosacharidy ze dvou až deseti jednotek a polysacharidy jsou tvořené více než deseti jednotkami. Sacharidy složené z jedné či dvou jednotek, Nazýváme jednoduché cukry, například v medu nebo kostkovém cukru. Jako složité nebo komplexní jsou označovány sacharidy tvořené řádově stovkami jednotek, například oligosacharidy v luštěninách nebo škrob v obilovinách. Jednoduché cukry se velmi snadno a rychle vstřebávají z trávícího traktu do krve a jsou pro nás proto rychlým zdrojem energie. Z jednoho gramu sacharidů naše tělo získá asi 17 kJ energie. Mezi jednoduché cukry patří například glukóza neboli hroznový cukr, fruktóza neboli ovocný cukr, galaktóza, dále disacharidy laktóza, což je mléčný cukr, sacharóza neboli klasický stolní cukr a také maltóza, kterou můžeme najít například ve sladu, proto také dostala název sladový cukr. Oligosacharidy, složené ze 3 až 10 cukerných jednotek, řadíme mezi složité sacharidy. Mnoho z nich má pozitivní účinek na lidský organismus, například fruktooligosacharidy, které odolávají trávicím enzymům v horní části trávicího traktu a podporují růst zdravé mikroflóry ve střevě a umožňují zdravé fungování trávicí soustavy. Oligosacharidy se přirozeně vyskytují například v soji a jiných luštěninách, v cibuli, chřestu, artičokách a dalších rostlinách. Polysacharidy jsou zásobními a stavebními látkami rostlin a živočichů. Jako stavební materiál využívají rostliny celulózu a hemicelulózu. Tyto látky jsou hlavní součástí vlákniny, která má mnoho příznivých účinků na naše zdraví. Vyskytují se například v celozrnných výrobcích, v luštěninách, ovoci a zelenině. Škrob a glykogen jsou zásobními polysacharidy. U nás jsou hlavním zdrojem škrobu v potravě brambory, obiloviny, rýže a kukuřice. V menší míře také luštěniny. Po konzumaci potravin s obsahem sacharidů stoupá hladina glukózy v krvi různě rychle. Pro zdraví je vhodnější, aby byla hladina glukózy v krvi co nejstálejší, bez výrazných výkyvů. Proto byl zaveden tzv. glykemický index potravin, který vyjadřuje, jak rychle po konzumaci potraviny s obsahem škrobů nebo cukrů stoupne hladina glukózy v krvi. Čím vyšší glykemický index potravina má, tím rychleji po její konzumaci stoupá hladina cukru v krvi a naopak. Například po konzumaci cukrových bombónů nám hladina cukru v krvi vystřelí nahoru jako raketa. Zatímco po konzumaci stejného množství sacharidů v luštěninách bude vzestup pozvolný, naše tělo přitom přijme stejné množství sacharidů. Sacharidy mají tvořit 55 až 60 celkového denního energetického příjmu, nejlépe v podobě složitých sacharidů s nízkým glykemickým indexem. Podíl jednoduchých cukrů by neměl převyšovat 10 celkového příjmu energie. Což pro dospělou osobu s lehkou fyzickou zátěží představuje asi 60 gramů na den. Přednostně volíme potraviny bez přidaných cukrů. Příjem vlákniny by měl dosahovat alespoň 30 gramů denně. Více informací o tomto tématu a mnoha dalších se dozvíte na www.wíscojiž.czlomeno tings.